Co všechno v dnešním díle uvidíte? To jsou ti draci. Ne. A je to tak. O, tak to dobře nabral. To ano. Teď jsem hezky dole. A jsem štěstí stihl ustoupit. A nalíbí si, že, mi, že nás tady tolik. A já teďka nejdu. Já jsem v podpalubí a docela mě tady odřízli, takže... Já to tady na musku, nebo co to je? Čau, tady tady ke Michal a Ladajam. Ahoj. A vítáme vás tady ze serveru Mindplex. IP adresu budete v popisku videa, stejně jako tady Ladajamův kanál. Můžeš mi tak přijít potom? Jo jo. Tak jo, a co dneska budeme hrát, tak co chceš zahrát jako minihru? Tak můžeme dát Dragons, nebo to je asi jedno. Dragons, jsem dlouho nehrál, tak... Tak jo. Čiže já se pouštím stopky, dneska máme neděli, 18. prosince, půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží a... chceš si nějakou fanoušku představit, ještě se připojíme? No tak já jsem Ladeám, točím většinou z Minecraftu. Teďka bych chtěl začít občas streamovat, ale to ještě nevím. A točím hlavně minihry, single a tak, asi klasika. Jo. Tak jo. A těší se na Vánoce? No tady na toho dobu už budou. Jo no. Docela dost, no konečně prázdniny a tak. No. Dáme party. Čekejte tady, ne? Já ti pošlu tam. Jste tady přesto. Samý ten vaj. Tak, jsem tam. Tak, Dragons. Tady. OK. Jo. Jsem tu a já si jdu pro ten luk. OK, já si beru pyrotechnika. Máš? Mhm. Tak já to šetřím, kolik mám? 4050, no. Takže to stojí. Počkat. Aha, ale nevidím tam cenu, proč u toho nevidím cenu? Nevím. Nevím, kolik myslím, že stál, no možná že asi stál 5000, myslím, ale nejsem si jistý. A taky ten pocit, no, je to stojí nějak pětku. No, ještě nějakou tisícovku a je to. A tím mám luk. Tak. Jinak bych chtěl ještě říct, že Gorův kanál má 2 dole v popisku videa u mě, to se tam určitě podívejte. Já, že Adam natáčí, takže vy najdete jeho pohled. Natáčí vlastně současně. A můžete se kouknout vlastně z obou pohledu. No. Tak, jaj. Mně se teda nejspíš nebude úplně dařit, ale uvidíme. Já jsem to moc dlouho nehrál. Tak kde pak je dráček tamhle? Ale dosah. Tak nic. Kde jsou ti draci? Ne. A je to tak. O, tak jsi mě dobře nabral. To jo, no. Teď jsem hezky dole. A jsem vždycky stihnul ustoupit. A nalíbí si, že, mi, že nás tady tolik. A já teďka nejdu. Já jsem v podpalubí a docela mě tady odřízli, takže... Já jsem tady na musku, nebo co to je? Doufám, že to je musk taky. A nevím, jak to bylo, ale se trošku ty draci lagujou. Ne! Jsi ve vodě? Jo. Já ještě žiju. A nás to ještě celkem dost. Aspoň třetí chci být. Nic. Zase nic. Tak jsem se trhl. To byla taková první rozhřívací. To je. Příště bych se taky chtěl dostat aspoň top 5 aspoň.
ho někdo v chatu a málo neschodí. Šmit. Tak. To na docela dobrý místo, no tady ty dva a to, no tady to jsou tři, tak se tam mají docela málo, to jsou taky malý místo. Ah, nějaký klid, to se mi nelíbí. Jo. No, teď se mi to zrovna seklo, ale ne, jsem mrtvý. No, skoro tě ještě hodil zpátky, to bylo moc. No. Skoda. Ale to ještě v tom okamžiku mě to spadlo v PSK. Ale čtvrtý místo není špatný. Čtvrtý. No. Já, jsme tu. Jo. A jsme tu sami. Tak, já jsem zase pro ten luk. Tu sekírku jsem se nikdy moc nenaučil používat. A zkusím taky ten luk, co ho koupím. S tím jsem ještě nehrál. Tak uvidíme. Tam vlastně někdo, že střílit najdou až 4 šípy, takže... Takže ty draci rozmysle. Já říkám, že bych chtěl streamovat, jo? A co bys chtěl streamovat? Tak... Asi už jsem jako streamoval Minecraft, ale teď pak mě to jakože to. Tak se mě to nějak pokazilo, takže teď jsem si koupil grafiku, tak bych chtěl zase začít streamovat Minecraft, no. Vždycky každou sobotu, nebo tak nějak prostě pravidelně streamovat. Jasně. A co jsi koupil za grafiku? GTX 1050 Ti. To má kámoš taky, já říkal, že to je úplná pohoda s tím. No, no, protože pak to hned běží jinak. Já jsem měl předtím jedno gigovou grafiku úplně nějakou starou a na tom to vůbec to neběželo. No. Tak, že to mohlo pomalečko začít. No, ještě se nepřipojou lidi. Nejkolik musíme minimum, aby to začalo odpočítávat. Taky ne, myslím, že 8 polovička, ale nejsem si jistý. Možná je víc. Je to možné, já fakt nevím. A je nás tady 6, no. Tak on třeba za chvilku skončí nějaká hra a začnu to. A to vždycky poběhá tady potom. To je hrozná droga tady to. Ale, no, už jsem měl zpravdu. Nice. Ká vždycky bavilo tady to, tady potom běhat. Hrozná no, jsem tady taky takhle vždycky běhal, vždycky takhle prostě kolo. Vždycky ještě startlo. Hrozná droga tohleto. Jsem jeden čas jsem tady hrál strašně dlouho úplně, furt. Jo. To byl jediný server, kde jsem hrál prostě furt dokola. Že to byl původně slovenský server? To ani nevím. Jo no, cirka tak 3 roky zpátky. Byl říct slovenský server Mindpax. Pak to přišlo do Univerzálu. Už to bude. 13. Ještě někdo stihne? Jo, 15. No, jiná mapa. Tože je tady asi 5 nebo 6 takových map. Ale to různě střídá, to než je kam tady jít. No počkat. Tohle není dobré. Oh.
to by málem nabral. Jo. To hodně těsný. Oh. Fak, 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 fak. Ne. Já žiju. Dostal se... full damage. Jsem se nestihl zachytit. Já jo, na tom jednou bloku. Sice mám 3 srdíčka, ale žiju. Jo, mě kous. A jen také odejdu. Ještě párkrát si vystřelím. Teda hrozně se mi ty draci sekají. Kámo, ten si... Hej, o to dál, to je dobrý. Tyhle jsem dělal blbost. Máš? Srdíčko. Teď jsem dělal pěknou blbost. Teď bys mi hodil ten pyrotechnik, když jsem to hodil tamhle dolů, co jsou. Au. Oh. Tak to bylo taky hodně těsný, úplně nad hlavou. To tady ještě lidí. Ty jo, co to bylo? Tohle to je vodopad. Ještě 6 vás je. Ten jeden tam úplně nahoře je asi na, je na dvou blokách. Vidím ho, dám. To tam je docela háj. Já bych udělal lepší, kdyby skočil dolů. Fuck. To by se mohl couvat. Ten jeden už spadnul? Ne, ještě ne. Teď nějak ty lidi drží. No počkej. Tak. No tak ten jeden se tady... On bys... On ho... Drak ho hodil do bloku, on se zabugoval do bloku. Je tady zabugovaný v blokách. To je dole blok nad vodou. No. Tak má... Žiju. Já jsem ho. Nic. Já přesně ten, co je u vás, ten byl kuklý v bloku a teď ho ten drak vyhodil. Oh. Oh, to má tam hodně. To co udělal? Fuck. Jak dlouho? 3,5 minuty jsem vydržel. Zase čtvrtej. Jo? Jo. Tady ten šmej tam hodil. Konec. Já bych ještě dal možná jednu a zkusím, já ještě zkusím ten první kit. Abych vyzkoušel všechny teda. Já jsem na tato, říkám, že se s tou sekírkou nikdy nenaučil. Že já jsem byl rád, když jsem si mohl už koupit to luk aspoň. Aha. Mě to vyhodilo. Aha. Takže tak pojď zpátky na lobby. Jo. A jsem na dvojce. Okay. Jo, tu jsi. Tak. Jdem do toho server 5. OK. Tam jsou už dva tady, takže... Já jsem čtvrtý. Mám říct, nevím proč, ale... Kámo, proč mi to najednou? Šup, a byl jsem venku. Jo, ale to vypadá, že to bude rychle. Tak už tlačilo.
pavečka. Jo, to je moje. Jo? To jsi ještě koupil, než to změnili ty, že se to kupovalo, nevím, jestli se to kupovalo za ty, za gamy nebo za něco se to kupovalo. Ještě teď se to změnilo na ty shardy, nebo co to je. Jo, takže shardy. Jep. Tak už je tady zase 12 lidí. To zbude plno. A mě se vždycky mi to líbilo, jak to tamhle se měnilo vždycky, ten odpočet. Tak dobrý, jak se tady mění. No, no, tupé. Mají hodně, to mají dobře udělané to. To je ono. A? Aspoň, že máme jinou mapu, to jsem rád. Že nemáme no, stejnou zase... mapu. Že prostě to takhle mění. A kam se nešel kam má víc. Jej, vítám. Ty jsi teďka kde? To je nahoře, na té skále. Ha, tamhle seš. Tak tady dole. Bacha, teď tam drak. Zatím žiju, zatím. A jo? Zatím podebral jenom pod náma. Jsem se zachránil tak a teď mě ta sekerka zachránila tipo. No. Už si? Ne, zabili mě. A jo. Mě nabral drak, já jsem dopad, takže 40 mě nabral toho. Jasně. Ne. Žiju. 30 dole, ale žiju. Tak dobrý, no. Ne, ale ty hrdací se pak hrozně lagujou. 5 lidí ještě. Ještě dva musí umřít, tak to je to třeba. Tak. Žiju. Teď jsem udělal dobrou blbost, já mu tam ještě jdu. Chcípě tady kdo? Pozor! No, tak ten vás nabral jen tak malo vás nabral. Tak mi se všichni drží. Zatím já to mě štve. Tam nepůjdu. Je ne pod vámi. Vás jsou naproti vám. No. Ale dáme to, aby mohli. A na chvíli, že jsme tady jenom 4. Fuck. Ne? Půl sedíčka. Jste se dobře zachránili. Tak on tam to přežil? Zase držej všichni. Taky si říkám. Pořád pět. Ne? Ještě pryč. O, jeden dole, ne? Jo, jeden dole. A já vidím ho, to ten, co tam byl se mnou nahoře. Ještě 4. Dobře. 4, chcete někoho schodit? O, teď tam nabral, teď tam nabral. Jo, jeden dole. Jo, jsem třetí. Druhej. Ten jeden dal stu, ten jeden se vlípnul sekerkou a spadl. A jak je na tom ten jeden? Druhej, jsem mrtvý.
Ten jeden byl na, dobrým místě, on tam úplně nahoře. Ale druhý místo, tak. Dobře. Tak, dobré. Jak dlouho? 4 minuty. Wow. Tak, dáme ještě nebo? To chceš. Já nevím, že... Jak dlouho, že točíme? 20 minut. No, tak já bych to asi ukončil. Tak jo, tak. Když tak pojď na oběd, než začne další hra. Jo. Okej. Okay. Polikátka. Počkej, to je preportuje. To na 5. OK, jde tam. Tak jo, tak my to ukončíme. Tady třeba. Dobře. Počkej, jak to třeba? Ještě tady akorát ten sníh. Ne. Špatný tlačítko. Můžem? Jo. Tak jo, nějak mi to dá proček ukončíme, děkám za shinky, doufám, že se vám to líbilo, pokud vás zapomněte ohodnotit, rádi se všechno, co jim přečteme a zase někdy u dalšího dílu, doufám, že spolu ještě někdy něco natočíme. Můžu bys pro? Jo, klidně. Tak zase někdy, ahoj. Čau.